hráče jsou na pomezí. Toto je základní sestava Dynama. V brance Michal Daněk, pravý bek Matěj Krajčík, stopeři Řepka Lengiel. Mě zvědali, téměř rok nehrál fotbal, měl vleklé zranění Cypra. Jenom taková zajímavost, Vladimíre, ty si vlastně jak proti Františku Ciprovi, tak proti i s Petrem Uličným hrál za působení ve Spartě, takže když jsem zmínil jejich podobný věk, no, tak lehce přes 60. Nacvičená standardní situace. Ještě nacvičit ten gól. No, tak to je to nejdůležitější. On je v Českých Budovicích, jak jsem říkal, Javorek, Klesa, Otepka je také spjatý výrazně s Příbramí. Byli jsme toho svědky v dalších zápasech prvního jarního kola. Fotbalisté se zžívají s přírodní trávou, byť odehráli některé zápasy na přírodní trávě, tak přeci jen někdy se ještě ten míč zasekne pod nohou, někdy ta přihrávka nevyjde. A František Cipro, a není jediný, sám říkal, už se bude hodně výrazně, bude výrazně přemýšlet o tom, do jakého případného dalšího zahraničního angažmá půjde. No tak přemýšlet může, ale musí přemýšlet až potom, když podá nějaký nadstandardní výkony. Otepka. První zajímavá příležitost Čegiel. To bylo první ohrožení branky domácí po 20 minutách. Tak zatím jako Budějovice jsou pod tlakem, nebo domácí mají více míč na svých opačkách, ale to zakončení taky chybí. Ondrášek. Riedl. Filip Riedl je odchovancem Sigmy dnes, ale v dresu Českých Budějovic a Sandro. Lengiel. Sandro. Dobře prostrčil míč na Riedela, Ondrášek, Machovec. Jaroslav Machovec jednou pronikl dobře podél levé strany. Teď ale balón se dostci. A že jsme viděli pohledných gólů v probíhajícím 17. kole Gambrinus ligy. Doufejme, že se dočkáme nějakých i tady. Já věřím tomu, že bude posilou pro Olomouc, protože pokud bude hrát a bude mít dostatečný počet míčů, půjdou k němu, tak si myslím, že prokáže svoji výkonnost. Nepožitek. Kučera si křiknul a získal míč. Kučera nastoupil v 5 přípravných zápasech, také on laboroval se zraněními. A přece jen ve svém věku také nebude hrát každý přípravný zápas, riziko zranění je velké. Teď ale sledujeme Ondráška, Otepka, vlevo je Sandro, Otepka obešel Škerleho. Ondrášek přetlačil Škerleho. Riedel, tam šel Hous. Už to zachraňuje, myslím si, že je potřeba každého dobrého střelce, takže možná po konci sezóny, jak měla skončí sezóna, třeba dobře to dopadne, tak k nějakému řešení může dojít. Sandro zahrál rukou, ale rozhodčí vše viděl a usoudil, že nepovolené hraní rukou to nebylo. Hlavičkoval Michal Ordoš. 28 je Michalu Daňkovi, už se o něm nemluví jako o velkém talentu, přece jen i on věk nezastaví, ale přece jen jsme čekali, že se z něj stane výraznější postava české ligové scény. Teď sledujeme na druhé straně Ondráška, i on musí počkat na podporu a střílel téměř z nulového úhlu. Ještě Klesa. Po zemi snaží se kombinovat. Ale přece jenom tam vidím, že jim tam chybí, jak říkal i Václav Daněk, že jim chybí hodně Rosy svým klidem a takovým přehledem, věděl, kdy hru zpomalit, zrychlit a prostě tenhle ten motor by jim tam chybí.
těžko, aby ho nahrazoval Ordoš, který třeba v tomto momentě hraje trošku zezadu. On se střídá sice s Haňcem, ale vypadá to jako, že ještě ty role nemají tak zažité. Otepka. Dobře to udělá Rudolf Otepka a kdyby protlačil balón na Sandra, mohl by jít brazilský fotbalista téměř sám na brankáře. Zdenka Zlámala. Jednou příjemný podvečer na stanici Sport TV. Je tady nový ročník české nejsilnější sestavu a nakonec toho byla prohra 0-1. Sestava Dynama. V brance nastupuje Pavel Kučera, v obraně čtveřice Novák, Lengiel, Horejš, Nitrianský, v záloze Otepka, Čerkin, Rýdel a Klesa, Lengiel a nyní Horejš. Dlouhý nákop na dva robustní a velmi dravé forwardy Stráského a Ondráška. Tihle dva útočníci se budou nesrvát například i s Tomášem Řepkou a já jsem na tyhle souboje nesmírně zvědavý, protože oba dva jsou velcí broušci. No a o Tomáši Řepkovi není potřeba příliš dlouho mluvit v souvislosti s nějakými ostrými zákroky. Vlastimil Vidlička, ten bude hrát na svém tradičním postu, to znamená na pravou defenzivě. Rudolf Otepka sice nedostal úplně ideální zpětnou přihrávku od Ondráška, ale přesto si poradil. Matějovský, jak se říká, zavřel stranu. Vypadá to, že se všechno schyluje k dlouhému autu Rudolfa Otepky. Ale signalizace špatného vazovadovat s Tomášem Zápotočným. Erik Brabec mezi náhradníky. Čirkinův nákop na Stráského, ten byl pokrytý Zápotočným. Mušek, po něm Vacek. Vidlička z Kučera. Přeci jenom není úplně nejtepleji, což je potřeba říci. Ale pro fotbal si myslím, že jsou úplně ideální podmínky, možná daleko ideálnější, než kdyby přes den bylo nějakých 30 stupňů. Nyní byl faulovaný Zdeněk Ondrášek, nejlepší střelec Českých Budějovic v minulé sezóně. Zaznamenal 10 branek, v přípravě se mu také docela dařilo. Vyhrál 6 z 9 zápasů, ani jeden, ovšem celý. Většinou nastupoval do jednoho poločasu a dal 4 góly. A vidíte sami, co bude Budějovic. Odchytal 2520 minut, nastoupil do 28 zápasů. Rudolf Otepka, ten si připsal ještě o jeden zápas víc, ale o 100 minut méně. Kveuke se najednou dostal mezi oba dva stopery, ještě ho tam podporuje v útočné snaze Matějovský, ale skončil na zemi a bez míče. A je tady rychlý break na druhou stranu, Klesá. Se hraje bez žlutých karet. Sionko. Horejš. Nyní se nejprve na zem poroučel Zápotoč. Rýdel, Ondrášek. Dopředu spěchá Michal Klesa. Míč je stále ve hře a pronásleduje ho Blažek. Míči. Čerkin, tohle není offside. Střílel Zdeněk Ondrášek a bude to rohový kop. Ještě jednou vidíte sami, která vůbec dobře nezafungovala spolupráce Řepky se Zápotočným a ten měl obrovské štěstí, že ten míč zblokoval mimo branku. Tohle byla velká chyba z hlediska komunikace obou stoperů. Otepka na přední tyči tam. Stráský zbořil Řepku.
Ve vzduchu se vyšel Horejš a je z toho ještě zcela Čirkina. Pražské Spartě i na to přišla řeč v těch předzápasových rozhovorech. Nyní je ovšem pískáno. Novák jenom k Huškovi, ale tady se výborně vrátil. Zde je Kondrášek. Riedel. Pronásleduje ho Vacek. Skvělá přihrávka. Jenže byl mávaný offside. Kondrášek, Vidlička. Samozřejmě potom vstřeleném gólu určitě bude na hřišti o něco víc emocí. Špatné zpracování je to Ondráška, ale bude z toho rohový kop. Čerkem ve vzduchu, Stráský a Řepku dohrál šlapákem, dostal jedno varování po té gestikulaci směrem k rozhodčímu Patákovi v průběhu prvního poločasu, ale jinak ve velké pohodě na to, že proti němu hrají velmi důrazní útočníci. Otepka, Drášek, šlápl si na míč. Riedel a Tepka. Jitrianský. Jeho střílená přihrávka, je to gól! Trefuje se Zdeněk Ondrášek. České Budějovice se vrací do zápasu. A fantasticky to nyní udělal Milan Jitrianský. Právě jemu adresuje nyní Zdeněk Ondrášek velkou pochvalu na dálku. Tohle bylo naprosto cílené, střílená přihrávka. Pamič. Matějovský. Špatné zpracování, Čirkin. Dopředu vyráží Ondrášek. Ondrášek postupoval. Do křídla se rozebíhá Klesa. Nakonec Klesův prudký centr. Ale nepředbíhejme. Mič. Tady je ovšem pouze připravený Ondrášek. Otepka, Čirkin. Klesa. Nedostal se přes Pamiče. A na to Jakub Mareš. Vy jste ještě sledovali v grafice potvrzení proběhnuvšího střídání. Čirkin. Je pískán nedovolený zákrok a i na straně Českých Budějovic je připravené střídání. Petr Benát přijde do hry. Otepka. Krásné naběhnutí v podání Ondráška. Rohový kop po zákroku zápotočného.